Ahoj, vítám vás u dalšího tutoriálu na mém YouTube kanále. V dnešním videu si velice stručně ukážeme, jakým způsobem stáhnout a nainstalovat vlastní kamufláž na vlastní stroj ve War Thunderu. Pokud se vám nějaká kamufláž líbí přímo v mém videu, tak není z než rozkliknout tlačítko Zobrazit více v popisku videa a tam už danou kamufláž najdete přímo ke stažení na stránce live.wartunder.com. Na tlačítko Download je potřeba kliknout a tohle všechno stáhnout do svého počítače. Poté je potřeba jít do hry a přímo ve hře si najdete daný tank, který jsem natáčel, konkrétně teda Tiger 2H. Kliknete na tlačítko Vzhled, tady máte vlastní vzhled, a kliknete na Vytvořit uživatelský vzhled ve složce hry. Poté se vám vytvoří tato složka, kterou si tak nějak plus-minus zapamatujte v hlavě, a musíte jít zpátky do stažených souborů, kde jste si tuto hru nebo tento skin stáhli. Zároveň je potřeba najít umístění hry a jejich složky, takzvaně User Skins. V mém případě je to teda na místním disku C, Users, Luke, App, Data, Lokál, War Thunder, ale je možné, že u vás to bude jinde, záleží, kde jste si to nainstalovali. To samo pro hráče, kteří mají War Thunder nainstalovaný na Steamu, tak je potřeba najít prvně složku Steam, poté vlastně až ten War Thunder někde v těch aplikacích a zase se opět objevíte u složky User Skins, který se vám vytvoří na základě toho, co jsme udělali přímo ve hře u toho Tigra. Dále teda v této složce najdete přímo, přímo ten Tigr, v našem případě je to teda tento, tento stroj. Pokud jste ještě nikdy nepřidávali žádný kam, žádnou kamufláž ke stroji, tak tam budete mít pouze a jedině tento stroj, tuto složku, takže se nelze splést. Tuto složku si otevřeme a zároveň si musíme v nějakém winraru nebo v nějakém ziploku nebo v něčím takovém otevřít, otevřít stažený soubor. Tady je ta, ta kamufláž, kterou jsme si před stáhli. A tuto kamufláž jenom takto jednoduše celou označíte a skopírujete do, tohoto, do, této složky, dáte nahradit soubory v cíli a to je na ploše vše. Přesuneme se zpátky do hry. Ve hře už stačí jenom kliknout na tlačítko obnovit a můžete kliknout tady na tohle a máte váš vlastní custom skin, který jste mohli vidět u mě ve videu. V případě, že se vám tento skin nelíbí, není nic jednoduššího, se přesunout opět na stránku live.worldthunder.com a zde si zadáte teda zde si zadáte kamufláž a pokud chcete si najít kamufláž opět na Tiger v případě, že se tady nahoře přihlásíte, tak máte možnost si tady ve filtru nastavit konkrétní stroj, to znamená Německo tanky těžký tank a najdete si tady Tiger H Tiger 2 H tak a teď už máte na tento stroj veškeré dostupné skiny ke stažení a můžete si vybírat, zkoušet, mělo by to všechno fungovat. Upozorňuji, že tenhle ten filter, který jsem tady právě teďka nastavoval, tak lze pouze a jedině pokud se tady nahoře přihlásíte pod vaším účtem, který máte s Wordtundrem, Takže toť vše a skin je teda krásně nainstalován. Díky vám za pozornost, nezapomeňte mi napsat nějaký pěkný komentář a třeba i like, v případě, že jste ještě nedali odběr, tak byste to měli napravit. A v nějakém dalším videu se podíváme na zaměřovače. Tak ahoj!